zdraví, vyčujem vám štěstí, zdraví, dlouhá léta. My jsme k vám přišli z dálka. A přinesli jsme vám dary, bílé zlato a kadidlo. Kolik je skupin? Čtyři? Stavšení. Jako to celé. Anet, paní Beknerová a Nikol. Paní Beknerová, Magda chodí? Paní Beknerová. Magda chodí, paní Beknerová. Tři králové jdeme k vám, štěstí, zdraví, vinčujem vám. Štěstí, zdraví, dlouhá léta, my jsme k vám přišli zdaleka. My tři králové jdeme k vám, štěstí, zdraví, vinčujeme vám. Štěstí, zdraví, dlouhá léta, my jsme k vám přišli zdaleka.